proč jste se kdysi rozhodl kandidovat do komunální politiky vůbec? No, ono už to bude 11 let, kdy jsem se poprvé rozhodoval kandidovat do zastupitelstva v Hrádku nad Nisou a bylo to vlastně velice jednoduché. S několika známými jsme si řekli, že není možné, aby město 12 let řídili stále ti stejní lidé a především firmy, které stojí někde vzadu za nimi. A je potřeba na to mít nějakou zvláštní náturu? Být prostě politikem komunálním nebo vůbec jakýmkoliv politikem, jestli je to vhodný pro všechny. Já myslím, že to je vhodný především pro ty, kteří se nechtějí smířit s tím, že to třeba u nich na vesnici nebo na městě nefunguje tak, jak by si oni představovali, že tam třeba lidé nemají možnost do toho rozhodování mluvit i jindy, než jenom při komunálních volbách. Já myslím, že to může vyzkoušet skoro každý. A nelitoval jste toho někdy? No, to je dobrá otázka. Nelitoval jsem toho, já musím říct, že jsem dělal starostu strašně rád. No. Mě strašně bavilo na tom měnit ty věci na městě k lepšímu, takže nelitoval jsem. Co třeba konkrétně se podařilo prosadit? Mohl bych mluvit o řadě hmotných věcí, o novém náměstí a zrevitalizovaném centru města, o novém kulturním domě, o muzeu, o novém kinu, ale radši mluvím o tom, že se podle mě třeba podařilo přitáhnout ty lidi víc do toho, co se ve městě děje, že je o hodně víc lidí hrdých na to, že v tom městě žijí a toho si vážím nejvíc. A budete kandidovat v dalších volbách? Já jsem i teď členem rady města a zastupitelstva. Radu jsem slíbil současnému panu starostovi, že zvládnu ještě do konce toho volebního období. V příštím volebním období bych chtěl být jenom řadový zastupitel. A jaké to je být hejtmanem vůbec? No, hejtman, já myslím, že hejtman je vlastně takový krajský starosta. A protože jsem dělal starostu rád, tak stejně tak rád dělám krajského starostu. Já si pořád představu toho hejtmana z těch historických knih a filmů, že to je na koni téměř s palcátem. Je potřeba proto mít nějakou bojovnost? Nemám ani koně, ani palcát, ale bojovnost je potřeba, přece jenom je to trošku větší hřiště a těch protivníků se tam pohybuje o mnoho víc. Je pravda, že ta funkce, ten název té funkce je podobně legrační, jako když řeknete, že na Slovensku mají župan.